jsme na neurochirurgickém oddělení Plzeňské fakultní nemocnice. Přednostou tohoto oddělení je docent doktor Zdeněk Mraček. Pane docente, mohu chvilku? Dobrý den. Dobrý den. Já vím, že jste byl minulý týden habilitován, takže bych vám měl říkat pane profesore, je to tak? No, došlo konečně k tomu, co už se chystalo delší dobu. Já jsem byl vlastně po listopadu v rámci rehabilitací jsem byl habilitován, to je taková slovní říčka, a pak konečně teď po delší přípravě došlo k té řádné habilitaci profesora. A mohl byste nám povědět ještě takové stručné kurikulum, víte, co této habilitaci předcházelo? No, habilitaci předchází především mnoha letá nebo mnoha desetiletí trvající pořádná práce. Člověk hodně pracuje, hodně přednáší, hodně publikuje, ví se o něm doma i v cizině, abych to tak řekl ve stručnosti, a pokud mu nebrání režim, a to se stalo teprve v posledních 2 letech, má šanci potom projít habilitačním řízením na některé z lékařských fakult, v mém případě tedy v Plzni, a stát se docentem, eventuálně profesorem. Poněvadž náš obor patří svou genezí do chirurgie, takže my i při habilitaci nejsme docenti nebo profesoři neurochirurgie, nebo docenti nebo profesoři chirurgie. Pokud se nemýlím, československá neurochirurgie, a i vy sám tedy, patří k jisté, nechci to nazývat špičkou, ale určitě na tom lépe než mnohé jiné obory u nás, teda nejenom lékařské. Mohl byste zařadit naši neurochirurgii anebo případně i toto pracoviště do nějakého evropského kontextu? No tak já, kromě toho, že mám ty funkce plzeňské, jsem ještě také vlastně prezidentem České a Československé neurochirurgické společnosti. Mohu říct o naší československé neurochirurgii, že jistě se vyrovná prakticky běžným, slušným neurochirurgickým pracovištím evropským. Vy jste zároveň primátorem. A jak stihnete tedy funkci primátora přednostovat tady na oddělení? A ještě, jestli vám zbývá vůbec čas na nějaký soukromý život? No, funkce primátora nebyla mým plánem, když jsem se přihlašoval do komunálních voleb, ale určitá situace vedla k tomu, že jsem se nakonec tím primátorem stal. Myslím, že lze tyto dvě nové funkce, tedy které mám, sladit jedině v jednom případě, když má člověk dobré spolupracovníky. A to mohu říct jak za své neurochirurgické pracoviště, že jsou tady dobří pracovníci, což už osvědčili po tu dobu, kdy já se tady vyskytuji poměrně málo. A na druhé straně zrovna tak mohu říci, že ti pracovníci na úřadu města, moji náměstci, jsou tak zavzati do své práce. Každý má určitý úsek na starosti a na radnici, takže i za těchto podmínek je možné dělat primátora. Je to něco atypického. A ten osobní život? Máte čas na nějakého koníčka? No, mým koníčkem hlavním celoživotním bylo číst knížky a knížky a knížky. Teď to dopadlo tak, že teda knížky kupuju, skladuju, zřídil jsem si obrovskou knihovnu doma, ale k tomu čtení se skoro nedostávám. Zvlášť, když konečně vychází pořádné noviny. A takže, když člověk chce přečíst některé deníky, některé týdeníky, tak už se málem k literatuře nemůže dostat. A rodina? No, rodina zvyklá, že ji zanedbávám. Žena se musí o všechno starat a já jsem takový příživník spíš v rodině. Snad jedině, že přináším občas tu výplatu domů, ale jinak já jsem se moc aktivně o domácnost, byt nebo teď ten dům, co máme, nikdy moc nestaral a nezajímal. Tak my vám přejeme hodně primátorských, lékařských i mnoho úspěchů v osobním životě.